srazí, ne? Dík za odvoz. Ahoj, Ani. Ahoj, vítám vás v mém království. Pojďte dál. Tady je to skvělé, že? Už se těším na oběd. Ty, ale to ani se došlo a neviděli. Vypadá dobře, ale ta hruza v očích mě fakt děsí. Víš, co zatím je, ne? Konečně. A co budeme dělat večer? A co takhle se jít projít večer s Aňou? Jo, a klapnem nějaký kluky. A si balič! A co takhle zbalit táďu z Hrozlové Lhoty? Ne, toho ne, to je pako. Mezitím v jiném pokoji. O svatý duchu, ochraňuj vše osvícené, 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 o svatý duchu, ochraňuj vše osvícené. Stop! O svatý duchu, ochraňuj vše osvícené, o svatý duchu, ochraňuj vše osvícené, o svatý duchu, ochraňuj vše osvícené. Co tak sakru bylo? Ani, panebože, Ani! O svatý duchu, ochraňuj vše osvícené. Panebože, Ani! Co děláš? Ani, Ani! O svatý duchu, ochraňuj vše osvícené, o svatý Anička! O svatý duchu, ochraňuj vše osvícené, o svatý duchu, ochraňuj vše osvícené, o svatý duchu, ochraňuj vše osvícené, o svatý duchu, ochraňuj vše osvícené. O svatý duchu, ochraňuj vše osvícené. Chápu dobře tvé úmysly, svatý duchu. Tak to byl hrozný sen.